už v tuhleto chvíli je za Listovou a také za Martinou Sáblíkovou, která teď už může jenom čekat, zdají Kristina Grousová v souboji s Danielou Ančicovou Tomsovou ještě připraví o tu obhajobu světového titulu. Připomínám tedy ještě jednou, Sáblíková nejrychlejší čas na pětce 6.50.98 a Grousová by tedy musela zajet čas 6.57.26, aby se stala mistrní světa ve čtyřboji, aby získala titul, který ještě nemá. Grousová byla v loni stříbrná, předloni bronzová, stejně jako v roce 2006. Určitě dá do tohohle svého závodu a do tohle své poslední jízdy úplně všechno. Ovšem, to by se musela na tři vteřiny, na necelé tři vteřiny přiblížit k osobnímu svému rekordu, aby se přes Martinu Sáblíkovou dokázala dostat. Grousová na olympijských hrách ve Vancouveru časem 7.04.57 6. Ančicová, jak tak u ní už bývá tradicí, 4. 6.58.64, ale v tomto případě na rozdíl od trojky s poměrně výraznou ztrátou na třetí Kláru Jusovou téměř 3 vteřiny. Takže se podívejme na oval, jak zatím obě jedou. Je to celkem vyrovnaný závod, ale Ančicová na Sáblíkovou ztrácí 10 vteřin, takže ta pro nás z hlediska celkového pořadí tak zajímavá není. Ovšem Kristina Grousová už v této chvíli ztrácí 3 vteřiny a 74 setin a to máme za sebou teprve 1400 metrů. Takže zatím to všechno vypadá velmi, velmi dobře. Je veliká šance, že Martina Sáblíková k těm svým titulům, a má jich už opravdu hodně, jednak samozřejmě 2 zlaté z olympijských her, několik titulů na mistrovství světa na dlouhých tratích 5 a 3 kilometry, a pak také ve víceboji je mistryní světa z loňského roku a mistryní Evropy z roku 2007 a 2010, tak má velkou šanci přidat další zlato, přestože na tomhle šampionátu vlastně původně vůbec nechtěla jet, protože byla hodně vyčerpaná jednak z toho olympijského závodění a jednak také z těch oslav, které z toho, co všechno jí po olympijských hrách tady v Česku čekalo. Ano, mohli jsme si všimnout, že závodnice mají za sebou 2 kilometry a ta ztráta Kristýny Grousové už je taková, jako by Martina skoro potřebovala na to celkové vítězství. Tak zatím to nevypadá, že by Kristýna Grousová nějak zvlášť se rvala o tu zlatou medaili, ale ona zřejmě už v tuhletu chvíli zná své možnosti a ví, jestli je schopna zajet na hranici 6.57 tady v Herenvenu, a to v tuhletu chvíli ani zdaleka nevypadá. Už v tuhletu chvíli ztrácí víc než těch 6 vteřin, které na ní potřebuje Martina Sáblíková najet, aby získala titul mistryně světa. Ančicová teď lehce ve vedení o několik setin, možná desetin vteřiny na metě 3000 metrů, ale důležité je, že Grousová už tuto chvíli ztrácí 7.48 a vzhledem k tomu strojovému tempu, které Sáblíková jako tradičně i tady v Herenvenu jela, tak nic nenasvědčuje tomu, že by Grousová dokázala zajíždět podobná kola jako Martina Sáblíková v té předchozí jízdě, a v tuto chvíli myslím, že může na tuto jízdu koukat zevnitř toho oválu naprosto v klidu a v pohodě. Ano, teď už si může tak nějak vnitřně užívat ten svůj úspěch, protože ví, že
ke konci závodu stahovat časy, ten náskok je velmi těžké a zvlášť při bolesti nohou je vůbec těžké ten závod dojet. Takže čeká nás posledních několik kol závodu žen na mistrovství světa ve víceboji a už v tuhle tu chvíli můžeme prakticky na 99% zvěstovat radostnou novinu, že Martina Sáblíková tady v Herrenvenu obhájí titul mistrně světa ve víceboji. V loňském roce v Hamaru vyhrála před Grousovou a Vistovou. Nyní to bude podobné. Je samozřejmě otázka, jestli Grousová, která před Vistovou měla náskok 47 setin, jestli se udrží před ní, ale Vistová v té předcházející jízdě v závěru hodně tuhla a zajela nakonec čas 7:07:63. To by měla Grousová v každém případě zvládnout a to by pro ní tedy znamenalo zisk stříbrné medaile. To pořadí tedy by mohlo být úplně stejné jako v loňském roce v Hamaru, a tedy Sáblíková, Grousová a Vistová. Tak, předposlední mezičas. Teď už je všechno naprosto jisté. Daniela Ančicová-Tomsová na 4600 metrech vede před Grousovou. 6:28:09, 6:57:26 Grousová v žádném případě nezajede a Martina Sáblíková se stává znovu po roce mistrní světa ve víceboji. Tak nějak v koutku duše jsme v to věřili, protože pokud má některá rychlobruslařka skvělou výkonnost na třech tratích ze čtyř, pak je samozřejmě k medaili i k titulu na mistrovství světa ve víceboji hodně, hodně blízko a Martina Sáblíková navíc i na pětistovce dokázala zajet výborně. Takže tady vidíte, i když zezadu, novou světovou šampionku. 22-letá Martina Sáblíková, tedy ke dvěma zlatým olympijským medailím a jedné bronzové z Vancouveru přidává a ještě také samozřejmě ke zlaté medaili z mistrovství Evropy ve víceboji, tak přidává zlato i na mistrovství světa. Kristina Grousová nakonec sice Sáblíkovou neporazila, ale myslím si, že i ona je spokojená se stříbrnou medailí, protože na pětce na tuhle tu ženu v žádném případě neměla. A Sáblíková tedy ukončila sezónu snů další zlatou medailí, má tedy celkem 4 z téhle sezóny, to se jí ještě nikdy nepodařilo. Blahopřání i pro trenéra Petra Nováka, který je strůjcem úspěchu téhleté závodnice, která v téhle sezóně, myslím, pobláznula český sportovní svět více než kdokoliv jiný. Samozřejmě budeme si přát, aby, protože je teprve březen, tak aby v následujících měsících na Martinu Sáblíkovou navázali i další naši sportovci, protože je to vždy hodně příjemné vidět úspěch a medaily českého sportovce. Takže Pavle, závěrečné slovo. Nevím jak vy, ale já jsem tady to zlato věřil na začátku. Určitě věřil každý z nás, aspoň každý fanda českého rychlobruslení, fanda sportu věřil, že Martina dokáže tu ztrátu stáhnout a srdce mi poskočilo radostí, když Martina to dokázala, protože za tu dřinu, co tomu sportu dává a obětuje svůj vlastní osobní život, tak si všechen ten úspěch zaslouží a může se ten radovat plnými doušky. Takže si ještě jednou zopakujme, že česká rychlobruslařka Martina Sáblíková nejenže vyhrála závod na 5000 metrů v nejrychlejším čase 6:50:98 před Bekrtovou a Ančicovou, jedně tyhle ty tři se dostali tady v Herrenvenu pod 7 minut, tak se zároveň stává i mistrní světa ve víceboji, obhájila svůj titul z loňského roku. Na druhém místě tady v Herrenvenu skončila Kristina Grousová z Kanady a na třetím místě Irene Vistová z Nizozemska. Za několik desítek minut tady bude následovat ještě slavnostní ceremoniál, ten vám ukážeme
v našich zpravodajských relacích, protože teď už předáme slovo na další přímý přenos. Tohle je samozřejmě hodně radostný pohled a s tím se z haly v Heerenveenu můžeme rozloučit ještě jednou s konstatováním, že Martina Sáblíková obhájila titul nejvšestranější rychlobruslařky planety a korunovala tak svoji nejúspěšnější životní sezonu. Děkujeme za pozornost a přejeme vám příjemný zbytek víkendu. Naslyšenou.